Marek Gengel vyhrál ve druhém kole hlavní soutěže turnaje kategorie Futures nad prvním nasazeným hráčem turnaje Zdeňkem Kolářem po setech 6-4, 1-6 a 6-3. Marku, jak jste viděl dnešní utkání? Tak viděl jsem ho určitě dobře, přistoupil jsem k dnešnímu zápasu úplně jinak než k minulému. Řekl jsem si, že se nebudu bát, že se, řeknu to, neposeru z toho, že je někdo první nasazený a to. Takže jsem do toho šel naplno a vyšlo to dneska, takže super. Vy jste ale do toho zápasu nevstoupil úplně jistě. Poté, co jste prohrával 0-1, jste šel na servis, kde jste udělal dvě dvojchyby a soupeř měl breakball na 2-0. To byl asi důležitý okamžik, že jste ten servis dokázal udržet. Bylo, já mám takovýhle začátky mám skoro v každém zápase, já nevím, proč to tak je, prostě ještě nejsem asi v tom tempu nebo to, ale ty dvojchyby přišly proto, protože jsem si řekl, že dneska budu hrát agresivně z druhý servis, protože minule, jak jste viděli, tak za stavu 5-5 v tiebreaku mi to umáznul pěkně, tak jsem řekl, že dneska do toho budu chodit v tom druhém i. No a z toho plynuly dvojchyby, dal jsem jich myslím dneska 5, což se mi ještě snad nikdy nestalo v zápase, to dám vždycky jak 1-2. No a takže tak, no, ještě jsem to zvládnul. Důležitý moment přišel za stavu 3-3, kde jste čistou hrou breakl soupeře, co se tam stalo? Já ani nevím, bylo to hrozně rychlý, nějak jsem dal, dobře jsem zreturnoval a on určitě udělal, já nevím, 2-3 lehké chyby si myslím, takže mi docela pomohl. Jak jste viděl ten konec prvního setu? No, říkal jsem si, musím to doservírovat, no. Nepřipustil jsem si, že bych to nedoservíroval a povedlo se. V čem jste byl v tom prvním setu lepší než soupeř? Se nedá říct, to bylo fakt vyrovnaný, jenom prostě on zahrál špatně ten jeden game, tou čistou hrou, udělal fakt zbytečné chyby a to mi fakt hodně pomohlo. Ve druhém setu jste ztratil servis za stavu 2-1 pro soupeře. Tam jste k tomu pomohl taky dvojchybou. Tam se to zase nesešlo u mě, myslím, že ten game byl přes chodu, no, takže to byl těžký game, ale Zdeněk zahrál asi dobře na returnu. A stane se, no, prostě trošku jsem asi vypustil koncentraci a to, no, dostal se do vedení. Set jste potom ztratil v poměru 1-6, to jste už ho trochu vypustil, nebo prostě byl soupeř o tolik lepší? No, abych řekl, mě začal bolet trošku zub, já už s tím mám problémy asi 3 dny, tak mi začal bolet strašně zub a špatně se na to soustředí. Ale určitě jako prostě tady na začátku to rozhodlo ten break a já už jsem se pak nějak do toho nedostal. Tak jsem se chtěl soustředit hlavně na třetí set. V tom třetím setu jste za stavu 1-0 jste vedl při soupeřově podání 0-30. To byla první šance v tom zápase, kterou jste měl v tom třetím setu. Jak jste viděl ten začátek, start do třetího setu? No, říkal jsem si, že bych poprvý snad v životě měl dobrý začátek setu, ale bohužel on dal, myslím, nějaký ESO, takže fakt těžký, nebo dal i dobrý servis, takže to bylo hrozně těžký na tom returnu a neuhrál jsem prakticky nic pak. Potom za stavu 3-2 jste vedl při podání soupeře, nebo jste prohrával při podání soupeře 30-15 a potom jste nakonec přesto soupeře dokázal 3 míčky v řadě breaknout. To byl rozlomový moment zápasu asi. Jo, šel jsem do toho naplno, říkal jsem si, že to nebude fakt jak v tom minulém zápase, půjdu do toho agresivně, ať to stojí chybu nebo ne. A vyšlo to, jsem rád. Hodně jste, výborně jste returnoval, často ty rány z returnu padaly přímo na základní čáru. No, jsem se tady inspiroval Petrem Michnevem, ten taky to takhle returnuje, jak jsem to asi od něj okoukal. Nakonec jste zápas doservíroval čistou hrou, i když jste vlastně bojoval o výhru už při předchozím podání soupeře. Neměl jste z toho konce zápasu trochu strach? Měl určitě, měl jsem to v hlavě, to asi by měl každý v hlavě a měl jsem jeden matchball za stavu 5-2. Servíroval a on zahrál dobrý servis na ten matchball a já jsem to zahrál, nešel jsem do toho tak naplno, možná jsem do toho měl víc naplno, dal bych dobrý return na čáru a vyšlo by to, ale dobře jsem pak zaservíroval, tak dobrý. Říkal jste, že vás bolí zub, jak moc vás bolí, jak moc vás to limituje během toho zápasu? Tak během zápasu jsem to teď cítil,
Cítil jsem to, jako člověk to má v hlavě, ale zase tak to člověka nelimituje, takže mi pak paní přinesla prášek a bylo to dobrý na třetí set. Ale už mi to bolí 3 dny a před prvním kolem, než začalo ve středu, tak v úterý večer jsem byl na pohotovosti, protože už se to nedalo vůbec vydržet. Dneska i vás ještě čeká 4 hra, nastoupíte do ní přes bolest zubu? Jo, určitě, jak jsem říkal, to není tak hrozný. Zítra vás čeká čtvrtfinále proti 35-letému Janu Minářovi, který hraje první zápas na mezinárodní scéně v celém, během celého roku 2016. Hodně překvapivě porazil Danila Kaleničenka z Ukrajiny. Co čekat od tohoto zápasu? A znáte tohoto bývalého 177. hráče světa? Vůbec neznám ho, vůbec nevím, jak hraje. A určitě nějakou kvalitu mít bude, no, takže půjdu do toho a budu se snažit urvat to semifinále, což je můj cíl teď na každém turnaji. Tak Marku, ať se vám daří a ještě víte, že kdybyste postoupil do semifinále, tak by to asi znamenalo prolomení první tisícovky. Jo, tak to já hlavně nemám, no, já hlavně chci vyhrát zítra. Tak hodně štěstí, ať se vám daří. Díky.